Takže dobrý den, dámy a pánové, vás vítám u našeho denního gameplaye na hru GTA 5 single player. Vůbec nevím, kde jsme skončili, ani nevím, jestli jsem vám vůbec ukazoval, jak jsme tunili tohle z toho auto, každopádně je teďka bílý. Nevím, no sakra, to jsme to pěkně začali. Začali jsme tady nějakou místní dívku a my dneska půjdeme na tuhle z tu misi. Já nevím, mně se zdá, že to je úplně nějaká mega vedlejší mise, že to je takovej ten žebrák. Se kouknu do kontaktů. Kdo je Barry? Ne, tak toho tady ještě ani nemám dokonce. Ježíš, to je dobrý auto, tohle se mi líbí. Ježíšmarja, ty nejseš Franklin, musíš se do toho auta vždycky vloupat. V tomhle je ten Černok fakt lepší, se tam zvládne vloupat, jakože bez toho aniž by rozbíjel to okno. Mě to hrozně vadí, jezdit se rozbitým okýnkem. No a zezadu se mi to auto tak moc nelíbí, to je parodie na Jaguar, a jmenuje se to Ocelot, Ježíši Kriste. Hej, Ocelot, ty si pamatuju z Minecraftu, to je, jo, to jsou vzpomínky ty o Minecraft, nedávno jsem se o tom s kým si bavil, o Minecraftu. A dokonce jsem si to chvilku i zapnul tu hru a myslím, že jsem dostal k tomu jenom, že jsem přežil první noc a pak jsem to musel vypnout, že mě to nebavilo. Už to není takový, jaký to bývalo dřív, že bych prostě mohl hrát Minecraft, to už prostě moje tělo už na to nějak nemá, mi přijde. Můžeme zkusit ale někdy natočit nějaký Minecraft, jo. Zajímalo by mě jenom ta sledovanost, mě zajímala. Už jenom jako kvůli tomu, protože vím, že většinu odběratelů mám z té doby. A vlastně celý ten můj problém mýho YouTube spočívá v tom, Ježíš, to je tahle mise, no. Jediný problém mýho YouTube spočívá v tom, že mě nesleduje většina mých odběratelů. No ježišmarja, policie. Tak tu misi asi neuděláme. Ježíš, jděte do prdele, všichni jděte do hajzlu, kde jste další? Hej, v té policii je to s těma policajtama jednodušší, teda v té policii, v tom městě je to s těma policajtama jednodušší než na tom. Než v poušti, protože tam v té poušti, tam jich je neskutečně moc, vždycky se jich sjede. Ježišmarja, nevím jak to, že jich je tady míň. Přitom tady je kousek policejní stanice. Na druhé straně myslím, někde tam. Jak uhýbají hezky. Jak oni si myslí, že jsem policista. Ježiš, teď bych asi měl už, no oni už ví, oni už se otáčejí. Musím jim ujet, pak to zvládne, pak se tam zkusíme nějak vrátit k té misi. Doufám, že vám nebude vadit, že tohle video bude poněkud delší, když vám budu dělat příjemnou společnost svým krásným hláskem. Tak to vypne, ať nás neslyší. Já to skoro vůbec neslyším, tady mám strašně stlumený, aby se to vůbec to... Aby se to neozývalo v tom, ve videu, v audiu z mikrofona. Tady mám 40 fps, já to mám vypnutý ty HD stíny a ježišmarja, oni jedou za mnou. To mám vypnutý ty HD stíny a anti-aliasing mám jenom na dvojce. No už zase ví, co jáš prdel vole, tak dlouho mi to trvalo. Já se asi nechám zabít. Jdi do prdele s tímhle. Tak, teď bych se asi měl střelit nějak takhle. Jo, to bylo to správné slovo. Tak, teď už po mě snad žádný vrtulník nepůjde. A já budu moc hezky ujet. Jo, dobrý. Teď už mě nevidí. Ježíš, další vrtulník, děláš si srandu. Se schovám tady dole. No, zase mě vidí. Ježíši Kriste, co se s těma policajtama stalo? Vždyť jsem zabil jenom pár z nich a sundal jim jednu helikoptéru. Ty kurvo jedna. Ha! Další? Děláte si prdel už. No, ty vole, já mám tam 4 hvězdičky, to není možný. Kde jsem to vzal?
Je nám přední kolo. Proto to jede tak na hovno. No, myslím, že jsem teď skončil. Zaprvé jsem tady zablokovaný trošku. No a teď jsem se zabil. Super, konečně to někdo vyřešil za mě, granátomet, ten to vyřeší vždycky. O, můj bože, tak já ty vole. Jinak co lidi, jak se máte? Napište mi dolů do komentářů, jak se máte. Jinak ocenil bych, kdybyste zanechali u tohoto videa like. Protože mě to strašným způsobem motivuje, ty počty lajků v poslední době. To opravdu narostlo. Hej, tohle asi vezmeme, tohle je asi jediný auto tady použitelný. A prej, I'm gonna be using your car. Prostě já budu používat tvoje auto. Tak to se tady hezky pohodově projedeme. Hey man. Ne, ty vole. Paralyzér, počkejte. Vstane? Nevstane. Nechápu, jak jsem ho mohl paralyzérem zabít, ale tak co, třeba měl kardiostimulátor nebo něco takového. Hej, ta mise zmizla. Ne, sere na to, jdeme na Franklina. Co tady dělal? Wow, a zrovna jsem chtěl říct, že jdem dělat něco pro Devina Westna, tady máte přikrytý ty auta, co jsme vrně ukradli posledně. Devin Weston, tyjo, toho jsem, za Franklina jsem fakt dlouho nehrál. Bez tak v poslední misi. A myslím, že ne. Tyjo, hej, jak to mám na těch víc FPSek, tak je to strašně příjemný na hraní. Zaprvé jsme ve městě a tam je, nevím kvůli čemu, prostě vždycky je tam víc FPSek, protože tam není ta tráva strašně ty FPSka žere a já nehodlám si nic snižovat. A... Teďka vlastně, i kdybych to měl na nějaký 4 nebo 8 těch anti-aliasingů, 8-násobný anti-aliasing, tak by se mi to prostě, tak bych to měl takhle plynulý, ale prostě... Jak pak začne den a ještě k tomu vyjedete třeba z města, tak by to šlo úplně do prdele. Právě uvažuji, že bych si to, že bych si za nějakou dobu, až budu mít víc peněz, bych si pořídil tu novou GTX 1080, nebo potom GTX 1080 Ti, jestli bude, abych měl vyšší grafický výkon. Každopádně, jako třeba z možností více grafických karet to mám úplně vyřešený na své základní desce, protože tam i SLI nepodporuje. Musel bych mít AMDčko a AMDčko nesnáším. Proč jsem musel jít sem, abych mi mohl zavolat? Hey Molly, I'm outside the studio. All right. Go over the wall and find the car on the lot. And then what? Only the principal actors and stunt people are authorized to go near it. So, you could get in wardrobe and play the part or try something else. All right. When you're out of there and clear of studio security, call me. Ježišmarja, má furt tu helmu na sobě, ne? Dobrý je, že si ji sundal. Tam je. Oh.
Tak teď se za něj převlíkneme. Franklin bude, vole, na, za stylaře. Wow, takový číšník celkem z něj. A teď tady budeme krást nějaký filmový auto. Tak, tady myslím. Jo, tam. They need you on set. Where the hell is Brandon? Jesus, are you gonna find him? Someone's gotta find him. Where is my movie star? Where is my movie star? I had režisér. On all stunt performers. Anyone know who this guy is? Is this the new stunt guy? Tak tu ženskou si vezem sebou. To je šílený. Ježíš Maria, proč mi sahá na ten volant ta štětka? Já ji asi paralyzuju. Ha. Nice. I think you underestimating the value of this automobile. Or overestimating your own talent. Nemůžu dát tohle zevnitř. Ty vole. A couple million for a morning's work? Shit, I should sack my agent. Yeah, shit. Stockholm syndrome won't work on me, fuckball. Look, I respect you as an artist and a human being, but I got other priorities. Damn, what's this button do? Make this stop. Ne, nebudu to mačkat. Girl, please. I like some of your work, but don't get ahead of yourself. Asi musím. Ona totiž vyletí potom z toho auta. My dad disappeared. My mom was a crackhead. But that ain't what this about. My parents loved me so much they put me in a little Lacey surprise campaign when I was 3. Good for you. I didn't work till I was 10. You are so going to get the electric chair. This is more lethal injection, gas chamber kind of state. Si s ní ještě promluvíme, že jo? Proč bychom si s ní nepopovídali? Worse than pedophiles in prison, and rightly so. Whatever you say. You're gonna kill me, aren't you? You dick! Oh, I'm another sacrifice to the god of celebrity. The same as sacrifice. It's a carjacking. Now calm the fuck down. Everyone wants a piece of me. Directors, agents. You've taken the whole thing. What about your ass? It's about this ride. Take me back now. Bullshit, this is about the car. Guess what? When you got that old wrinkle. Guess what? When you got that old wrinkle type fucked up chemical filled ass face, this ride will still be beautiful. Oh my gosh, get me out of here. I'm getting out. Good luck with that. I'm gonna scratch your fucking eyes out! Scratch my balls! Tak, zbavíme se jí. Už nic neřekneš. Someone kill this demon! Jo, aha. X je něco jinýho. Vlastně, já jsem myslel, že celou dobu mačkám X. If you have the car, bring it to Hayes Auto in South LS. Mr. Weston is marathon training, but he can reconfigure his route to meet you there. Alright, cool. OK, takže už jsme se jí zbavili, tyvo, to bylo strašně, jak mě furt sahala na ten volant. One more thing. Mr. Weston's security detail are concerned about a suspicious figure near the garage. Let us know if you see something. Tyvo, já jsem to auto úplně zničil. Ale pěkný celkem, jakože příjemně se řídí.
Ten zvuk je ještě lepší. Ty vole. Může tady ten zmetek. You're developing quite the rep there, Slick. Insurance companies hate these kinds of claims. They don't like cats with the inside edge shorten them either. So how'd it go? Smooth enough, you know, movie people. You know what the irony is? I'm a major shareholder in that same studio, so what we just did is practically legal. Ha! Practically. Ooh, shit! Look at this motherfucker. You doing it big, my nigga, on the set. Lamar, what the fuck are you doing here? Oh, chirped your boy Trevor. It's fucked up when you gotta get your GPS location on your homeboys through a motherfucking speed freak. True that. Devin Weston, master of the 2-hour female orgasm. What it is, Holmes? Lamar Davies. He was just leaving. Hey, not on my account. You looking for gainful employment, homie? Hell yeah, I'm always trying to get some motherfucking paper. Just the type of guy I like to work with. Predictable. Hey, we could bring your boy here in on the last part of the shipment. Oh, yeah, nigga, that's exactly what you could do. That's exactly hell what you yeah. do right man, there, look, man. Exactly. If you want him in, then you get him to boost the rest of the shit you got. Oh. Give me my money and I can go on with my motherfucking life. Oh, no, am I sensing tension here, Slick? He's the spirit, but you're the brains. Am I wrong? I can see it. Look, I need you on point when we move this stuff out of town. Yeah, whatever, man. Call me when it's done. And after this, make sure we got our motherfucking check, all right? Ciao, baby. It is what it is. Yeah, whatever. Anyway, come here. I'm gonna put you in touch with my legal counsel. Hey, don't touch me, homie. I don't get down like that. Yeah, let me tell you how the world works, Slim. OK, tak tohle to bychom měli. Nejvyšší rychlost, Aniž Krábanec. Ty vole, Aniž Krábanec by nešel. No. Myslím, že se mi to celkem podařilo. A teď se přepneme na Trevora. Bude ten tam zase má nějakou hlavní misi a tím to potom ukončíme. Ježíš Maria, on je úplně v prdeli. To bude zase polovina vole videa, bude jak jezdím po tady po San Andreas. Doma si tam vychutnává vajglovinu. Neskutečný. Převlečem ho, protože tohle to na sobě prostě mít nebude. Když ani hraju já, nebude oblečený jak šupák. To prostě ne. Vleky kompletní. Že by jsem z něj udělal ruskýho agenta. Asi jo, asi to je takhle. Tak potřebuju boty. Elegantní boty, černé lakýrky. Ano, černé lakýrky. A můžeme vyrazit do města. Tyhle, co to tady kurva je? Bych ho hned zastřelil. Doufám, že jste slyšeli to cvaknutí, jak jsem na ně vystřelil. Tak si vezmem tu odpornou mašinu a jedem na T-čko. Hej, já bych tam možná byl rychlejší, než kolik to kurva je. 7 km, já si zavolám taxíka. Finest taxi cab, please. Stay where you are. I got a driver right around the corner. Wonderful. Přesně tak, wonderful. Jinak zjistil jsem super věc. Že když to máte, když to hrajete na kontroleru a máte to z pohledu první osoby a jak kdyby dáte ten joystick jenom trošičku, tak jdete prostě úplně pomalu, potom přidáte. A pak tak prostě běžíte. A když jdete tak, když to máte takhle, jakože v pohledu třetí osoby, tak to tak nefunguje. Což je zvláštní, nechápu proč. La Pueta! I'll get you there fast, buddy. La Pueta. Ježišmarja. Tak, jdeme na tu hlavní misi za Trevora. This is the spot, right? Yeah, this is the spot. $113 za taxíka. Tak jako jeli jsme dost daleko, no. Když to je, ukazovalo to jenom, že to je nějakých 6 km. Což vlastně by nemělo být tak tolik peněz.
airport are you doing here? That's a funny way to greet you. Yeah, on ještě žije. You ain't my G-damn cousin, Trevor. I thought we was family. But please just go and ruin somebody else's home furnishings. Who the F is that boy? No one, my sweet. Hey, by any chance, did you catch crabs at that conference? I heard that those conferences are regular little fuckfest, huh? Guy, come in. I'd like you to leave right now. Oh, yeah. Some serious corporate gangbanging going on, right? Yeah, with every executive and director of communications from here to Bangalore taking it left, right, and center in the name of team training, right? I mean, now that's what Floyd told me yesterday as he was staring at my my penis. I want you to leave now! Look, this is all I've got, all right? I had a tough upbringing. My daddy was not nice to me, okay? And look, Deborah, I love you, and I love you too, Floyd. Why can't we all just be together, huh? You can have Mondays through Thursdays. You can have the weekends, all right? I know that's not normal, but in this crazy, crazy world, is normal so good, huh? Look, Deborah, Floyd, will you marry me? Get out of my condo! And you go too, Floyd! I told you, I've got a career! I don't need this crap! Yes! There. You made me swear. You're crap, Floyd, crap! You're not a man at all. Bob's right about you. Oh, who's Bob? I want both of you to go now, you and your weird friend. Whoa! Hey! My name is Trevor, sweetheart. I could give a fuck what your fucking name is! I'm not afraid to use this. I'm not. Bob taught me. Fuck Bob! You people are not very fucking nice! René, ty vole, úplně zpracuje. Úplně je zpracoval, neskutečným způsobem. Totálně je zavraždil. Oh, hey there, Trevor. Hey there, Wade. Did you meet Gebra? Interesting lady. I should probably go say hi. I wouldn't. Why not? Let's go get in the car, alright? Let's go have the time of our lives. Úplně ty vole, neskutečným způsobem je zabil. Teď si čtěte tu jejich konverzaci, nebudu mluvit, nebudu vás rušit, ale čtěte si to, to prostě je fakt úžasný. Peru, pomalu, jak si vychutnáte celou. I know she seems kind of uptight, but she can have fun. No, I don't think she can, Wade. Just Floyd then? Floyd's gonna meet us there. Floyd's trip. Exactly. Oh, Trevor, what have you got all over yourself? You're all red. You got syrup? Yeah, syrup. Accidents. We've all been there. We sure have, but it don't taste like syrup. Don't taste me, all right? Neochutnávej mě. Okay. Hey, you remember when we met? Sure. Last year. I was on the way to the gathering with Daisy Bell and Kush Chronic and you stopped in Sandy Shores to get lit, and you met a dealer, and he looked after you when your friends had abandoned you. That was weird. Ježiš, toho auta se sype na mě smetí. The last time I saw him, it was with you driving out to the quarry, and then they just disappeared. Poof, right? I mean, they were gone. Some friends, right? And now cousin Deborah don't want you around. I mean, there's a pattern here. The Congo did get messy. The pattern is, you can't rely on anyone. Anyone, except me. Ježíš Maria vole, to jsou zase bouračky. Myslím, že už domluvili, takže už můžu zrychlit a začít tady mluvit, rozjet tady tu svoji flow, pořádnou let's playerskou flow, ty vole, jiný rap tady pořádně rozjedu, vole, freestyle nigga. Svět se točí ruleta. Ona ti to dá boj. Nebo já už nevím, jak to tam bylo. To včera vyšlo nový ISO, ty vole, to je zase šílenství. Čistá špína, vole, neskutečný hovno.
where Floyd is gonna meet us, the strip club? Oh, yeah. That's unlike him. He's a real homebody. He loves that apartment. Interestingly, you and me, we got a new home. Where? Here. Right here. Here? Here. Now, I know it's unconventional, but that's the way we roll, homie. Hey, you two. You two, I want you to give this boy a good time for a long time. Hey, gorgeous, gorgeous, gorgeous. Tell me where the manager is for this fine establishment. Through there and take two doors to the right. Mm-hmm. Through there. To the right. Thank you. Amigo! Prepare to meet your new partner. Hey, Lester. Hey, Trevor just called about the big one, the UD. You know anything? Yeah, I told him we could hit it. You down? Of course I'm down. Look, I'll get my research together and meet you at Trevor's. He's taking over the Vanilla Unicorn Gentleman's Club. All right, message Franklin. Wow, tyjo, takže v příští misi už se začne připravovat ta největší loupež ze všech, co tady v té hře jsou. Ježíš, já si tam ten zelený juice, tyjo. Tu chuťovku. No tak nic, no. Takže dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like, napsat mi nějaký pěkný komentář, navštívit moje sociální sítě, které jsou v popisku. Mějte se hezky. Tímto se s vámi Latím loučím a mějte se hezky. Ahoj. To už jsem říkal, ty vole. Čau.